Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa a dneska je to video ze hry Fortnite. Je to další epizoda Týpek. A zóna dokonce. To je nádherný. Ale to stihnu. Jinak, dejte 5 lajků, bude další část toho týpka, jak jsem vykropil hned. Ne, jako fakt mě dohnala ta zóna. Je ultimátka. 5 kilů, jak vidíte. Dáme další hru, pokud teda vyhraju. A budu moc rád za ten palec nahoru samozřejmě. Odběr a zvoneček potěší a děkuji moc, že mě dáváte odběr, že mě dáváte takovou podporu na YouTube a moc si vás vážím a jsem rád, že natáčím na YouTube pro vás. A že vydávám videjka. Tyjo, bílý má. Dobrý, tak tohle bylo rychlý. Teď hlavně nezemřít, že? A zóna je mi za prdelí. Někdo použil rift. Oh yeah. Kdo použil riftíček, jo? Tak když teď se tady seknu a nevylezu to. Jako chtěl bych teď fakt vyhrát, jo? Tady typek s kladivem, že ne. Jak už jsem level 82, takže stihnu vyexpit Battle Pass. 83 myslím jsem už level. Jako 6 kilů za mě parádní. To prčic. Aha. 4 životy. Tak tu týpku jako jsem chtěl zabít, no, neříkám nic. Oj, je level 84, takhle to má vypadat. Nevím, kam se riftla. Ale žiju, to je hlavní. Mám všechno přebitý, to je taky hlavní. 4 lidi ještě proti mně. Kamo ta typka dostala normálně ode mě pěkný kreknutý shieldy jako a furt žije. No. Tamhle někdo je.
Jo, 7 kilů. Dobrý, v pohoda. Pokud se trefím s tím Excalibrem. Bude tady někde ten týpek. Vůbec nevím, kde je. Jsou ty meduzy, já si říkám, co to je furt za zvuk. Au, já pěkně jsem teď dostal bídu. Tady je. Kde? Jde za mnou. To si děláš srandu, kámo, vonil by shieldy a životy. Druhý místo. Hej, jako ty kedy, jako za mě je geniální tohleto. Tohleto videjko je, jako vydám. Takže já si myslím, že by to pro dnešek stačilo. Druhý místo geniální, nebyl to win, ale super kedy za mě, veliká spokojenost. GG. A pro dnešek se už s vámi loučím. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když dáte odběr a zvoneček, po případě i ten lajko potěší a uvidíme se u další části ze hry Fortnite. 15 hvězd a za mě toto ještě, Geralt of Rivia. Holy moly, dnes mám super den. Tak jo, já se s vámi pro dnešek loučím a u dalšího videjka z Fortniteu zase se uvidíme o víkendu, takže si mějte krásně, tohle video se pokusím ještě co nejrychleji sestříhat, vydat, upravit co nejdřív a díky moc za pozornost a u další části z Fortniteu zase. Ahoj!